Detektory kovů od výrobce Makrometal Detektor jsou mezi českými hledači stále více populárnější. Z našich předchozích videí znáte dohledávačku Makropointer a detektor kovů CF77. Dnes jsme si pro vás připravili horkou novinku v podobě detektoru Racer od téhož výrobce a podíváme se na obsah balení varianty pro package. Varianta pro package Racer obsahuje následující věci. Takže máme tady tričko Racer, šiltovku, pouzdro na detektor. Detektor, který je opravdu designově velice hezky provedený. Manuál, pouzdro na bateriový box, kryt proti dešti na displej. Drátová sluchátka značky KOS. Malá spider cívka o rozměru 12x 13 cm. Šrouby. Základní cívku 18,5 x 29 cm, střední a spodní tyč, malé pouzdro na nálezy, adaptér pro nabíječku a nabíjecí baterie Varta o kapacitě 2400 mAh. To, co mě osobně na Raceru zaujalo, jsou nové funkce, mezi ně určitě patří vibrační režim. Ve chvíli, kdy si vypnete hlasitost, nebo můžete používat i kombinovaně, detektor vám signalizuje nález vibrací rukojeti, můžete si nastavit i úroveň vibrací, dále je to potom podsvícení LED diody, která vám svítí na spodní část cívky, takže můžete využít za horších světelnostních podmínek, případně při hledání v noci. A další zajímavost je možnost používání bezdrátových sluchátek, je zde speciální modul, který je potom jako volitelné příslušenství, a můžete krásně používat bezdrátová sluchátka Philips. Pojďme uknout na to, jak jsou rozmístěny jednotlivé ovládací prvky. Co mě osobně se velice líbí, je ovládání pomocí palce. Bez problémů všechny tlačítka jednoduchým způsobem jsou krásně dostupná, můžete snadno ovládat, nastavíte s ním veškeré potřebné věci. Pouze hlasitost detektoru a zapínání se nastavuje na zadní straně detektoru. Vedle je sluchátkový konektor pro velkého jacka. Na spodní straně je reproduktor, prostor pro 4 tuškové baterie, kterými je detektor napájen. Ze spodu máme ovládání pro pinpoint směrem k sobě, směrem od sebe, ladění země. Sestavení detektoru je taková osvědčená klasika. Spodní část konstrukce, střední část konstrukce, vrchní díl, cívka, dvě gumové podložky a šroub na přidělání cívky. Vše velice jednoduché, krásně všechno zapadne do sebe. První umístíme podložky, vložíme do cívky, nemusíme přidávat žádnou sílu, všechno krásně zaleze. Máme dotaženou matici, nasadíme spodní díl konstrukce, je zde několik aritačních otvorů podle velikosti hledače, pro mě by to bylo samozřejmě na maximum. Dotáhneme matici, aby všechno pěkně drželo. Opět všechno nám hezky zacvakne, zapadne. Zlehka odtočíme kabel kolem konstrukce a zapojíme konektor. Dotáhneme aritační matici, vše hotový. Cívku nechte volnější nebo zkrátka dotaženou tak, abyste si během hledání mohli měnit její sklon. Detektor máme sestavený, co bych rád zdůraznil je ještě o pracovní frekvence, což je 14 kHz s možností již zmíněného posunu. A detektor váží pouze 1,4 kg, je krásně vyvážený, perfektně sedne do ruky. A teďka vám ukážu základní funkce nastavení ovládání. Detektor zapínáme zadním potenciometrem, kterým nastavujeme zároveň i hlasitost. Já ho nechám schválně snížený, jelikož máme zde spoustu elektroniky a detektor je tím rušený. A vše se ovládá pomocí 4 tlačítek, na které krásně dostanete pomocí palce. A vše je pohodlně dostupné. První nastavování je volba hledacích režimů. Máme zde buď plážový režim, třítonový režim, dvoutonový režim nebo pometal režim. Nastavení gainu nebo citlivosti, nastavení thresholdu, nastavení ID filtru, nastavení trackingu, nastavení posunutí frekvence, nastavení tónu, nastavení vibrací, které můžeme zcela stáhnout nebo je vytáhnout a nastavení podsvícení světla.
Na displeji vidíme číselnou identifikaci uprostřed, jak je obvykle u většiny detektorů, nastavení ladění země, zobrazení mineralizace a stav baterie napájení. Zapnutí zadní LED diody se provádí jednoduchým způsobem. Zmáčknete sobě páčku pinpointu a zmáčknete vrchní tlačítko současně. LED dioda se rozsvítí a stejným způsobem ji zase zasnete. Racer Pro můžete rozšířit o další příslušenství, jsou to zejména cívky. První je o velikosti 33,5×40 cm, je to DD sonda. Následně cívka eliptická o rozměru 14×26 cm. A bezdrátová sluchátka Philips plus jejich speciální modul, vše laděno v barvě detektoru, takže vše krásně ladí pro ty, kteří z vás chtějí být vystavováni. Aktivace bezdrátových sluchátek je velice snadná. Z boční strany vyjmete tuto záslepku, do ní vložíte vysílač, zasunete a na sluchátkách provedete snadným způsobem párování. Sluchátka je možné nastavit, takže by měla bez problémů sednout na hlavu kohokoliv z vás. Sedí velice pohodlně, jsou z části uzavřená, takže nevnímáte tolik okolní hluk, ale zase dostatečně zvládnete poslouchat, co se děje kolem. Veškeré technické informace a podrobnosti o detektoru Macro Racer naleznete na našem e-shopu na www.detektorikovu.cz. Naleznete tam jak technické informace o jednotlivých cívkách, příslušenství, tak i ceny.